Pánové, přeji vám pěkné poledne. Já vás vítám na pozápasové tiskové konferenci po skončení utkání FK Pardubice Bohemians 1905. Vítám tady hosty, hostujícího trenéra Josefa Webra a domácího trenéra Martina Svědíka. A na úvod naší tiskovky bych poprosil hostujícího trenéra o jeho zhodnocení dnešního utkání. Takže dobrý den. Nejdřív bych chtěl pogratulovat domácím k vítězství. Smutně musím říct, že k zaslouženému tam k tomu není co dodat. V první půli ta naše hra ještě splňovala nějaký parametry, o kterých jsme mluvili, nebo se kterými se chceme prezentovat. Bohužel nás trošičku srazil ten gól, ale to není žádná omluva, to góly ve fotbale padají. Myslím si, že máme dostatečně zkušený mužstvo na to, aby se z toho oklepali. A druhá půle už byla velmi špatná. Musím říct, že se mi nepovedlo to střídání a místo oživení toho týmu naopak přišel ještě útlum a další chyba, druhý gol a pak už domácí nás takový euforii trestali z těch breaků, měli tam šance. Takže nezbývá mi než zkonstatovat, že od toho prvního gólu do těch 70 minut domácí hráli velmi dobře. Věděli jsme, s jakým soupeřem se potkáme. Upozorňoval jsem hráče na to celý týden, protože jsem je viděl dvakrát a věděl jsem, že je to velmi kvalitní, kompaktní tým, který spolu hraje už nějakou dobu. Bohužel možná si někteří hráči mysleli, že ten rozdíl bude větší a narazili a pochopili, že budou muset hodně přidat, aby oni se znova stali ligovými hráči. Že takových hráčů, jako jsou oni, pokud tomu nepřeje bojovnost, běhá po našich hřištích desítky, ne listovky. Všechno. Děkuji hostujícímu trenérovi a s toutéž otázkou a prosbou o zhodnocení dnešního utkání se obracím i na domácího kouče Martina Svědíka. Dobrý den. Děkuji Joškovi za gratulaci. Myslím si, že my jsme do toho utkání nevstoupili určitě tak, jak bychom chtěli, protože z začátku zápasu jsme byli hodně nervózní, nechávali jsme Bohemku hrát a jak už říkal Joška, Bohemka první poločas hrála velmi dobře, produkovala takovou tu svoji hru, co ona hraje, byly tam náběhy po stranách, který bylo těžký chytat, ale zaprvé nám pomohla branka, i když na druhou stranu i po té střelné brance si myslím, že jsme chtěli s Bohemkou hrát nahoru dolů a nehráli jsme v takovém bloku, jako bychom si představili, jako jsme si řekli vlastně druhý poločas, že v podstatě ten blok jsme stáhli až na tu polovinu a zahustili jsme Bohemce střed hřiště a donutili k nakopávaným míčům. Tam samozřejmě potom bylo důležité, aby jsme sbírali odražený balony a to se nám dařilo, takže potom se nám nasnadně jsme mohli chodit do breakových situací a potom z toho pramenila ta druhá branka. Je pravda, že jsme mohli přidat ještě další, ale myslím to, že opravdu to pramenilo z toho, že Bohemka už se musela potom tlačit dopředu a vznikaly nám to, co vlastně chceme, tak vznikaly prostor pro breakové situace a z toho vznikaly ty šance. Takže já bych to viděl takhle. Tak já děkuji Martinovi Svědíkovi za jeho názor a teď se nachází prostor pro vaše otázky, takže máte slovo.